Ahoj, vítám tě u dnešního videa, kde si rozebereme kryptoměnu Daniel. Tu jsme vybrali díky dobrým vztahům s jejich týmem, které nám umožnili pro celou komunitu připravit menší soutěž. Už teďka ti můžu prozradit, že to bude soutěž o prémiové členství v jejich aplikaci. To je zároveň také jedním z hlavních produktů Danielu. K tomu se ale dostaneme. Daniel jsme už s ICO týmem společně analyzovali v loňském roce, kdy jsme ji nakupovali koncem srpna, a už v půlce října prodávali v zisku okolo 150%, to všechno v produktu. Teďka ale k dnešní analýze. Daniel je francouzský startup, který spustil svou vlastní umělou inteligenci. A ta je navíc založená na jednom z největších lákadel projektu, a to umělé inteligenci IBM Watson od IBM. Právě partnerství s IBM a využití jejich umělé inteligence je určitě plusovými body projektu, protože nám dodává záštitu kvality a snižuje strach z toho, že výsledná AI, kterou by budovali úplně od začátku, by byla třeba nefunkční. IBM Watson je pak obecně považována za jednu z těch nejsilnějších a nejsofistikovanějších dostupných umělých inteligencí. A k čemu vlastně tahle umělá inteligence bude v Danielu využívána? K něčemu velice podobnému, jako jsou známé Siri, Google Assistant a podobné jenom tedy v oblasti kryptoměn a obchodování s nimi. Tento smart asistent, jak jej v Danielu nazývají, tedy představuje umělou inteligenci, která slouží jako osobní asistent. Dostupná je pak v aplikacích Danielu pro Android i iOS a ve výsledku i ve webové verzi. A k čemu konkrétně můžeš tedy aplikaci využít? Tým při budování Danielu využil svých vlastních zkušeností z pozic investorů do kryptoměn, a cílili tak na několik základních problémů, které sami zažívali. Mezi tyhle problémy patří například přehršel informací a mezi nimi plno informací nespolehlivých, které ani nejsou, není tak jednoduché nějak filtrovat. Vizí Danílu tedy je vytvořit asistenta, který obchodníkům pomůže filtrovat, rozřazovat, analyzovat a další informace a z nich pak následně vytvářet jenom stručné výsledky. V aplikaci pak tedy najdeš personalizovaný feed novinek, ve kterým bys měl najít jen ty ověřené a důležité novinky, tedy žádné fake news a žádný shilling. Jednou z nejzajímavějších funkcí Danílu je pak určitě ta, že z těchto novinek vytváří hodnocení market sentimentu. A to jak celého trhu, tak jednotlivých kryptoměn. Stejně tak analyzuje nákupní a prodejní objemy v dané dny. Další vychytávkou jsou pak tzv. market insights, tedy vhledy do trhu, kde najdeš současné trendy i predikce vývoje cen. Z dalších dat pak například nejlepší kurzy na směnárnách či největší zisky a ztráty za poslední 24 hodin. Jejich umělou inteligenci pak můžeš využít i k vlastnímu vzdělávání, a to tak, že si jednoduše zeptáš na otázku, podobně jako vidíš zde na obrázku, ale na otázku třeba, co je to blockchain a dostaneš krásné, krátké, jasné shrnutí a to často i včetně různých odkazů na další zdroje, jako například naučná videa na YouTube a další. Daniel pak ke zhodnocování falešnosti zpráv využívá různých sofistikovaných algoritmů a zrovna v tomto ohledu musíme jich i umělou inteligenci rozhodně pochválit. Stejně tak se jim daří filtrovat duplicitní novinky a podobné věci. Jejich tržní sentiment pak využívá různých sociálních sítí, zpravodajských webů o kryptoměnách i webových for. Zdále ještě rozhodně je co zlepšit. Na druhou stranu však Daniel zpracovává info z více než 500 různých zdrojů a denně se sbírá více než 2 miliony různých dat, což je rozhodně více, než by byl schopný jakýkoliv full-time trader jak v jakýmkoliv způsobem zpracovat. Výhrou pak je schopnost dalšího učení, kdy se vlastně jejich umělá inteligence dotazy i pracováním s novinkami dále vzdělává. Rozhodně ale nechci Danil nějak šelovat, a tak se podělím o pár mých osobních zkušeností s aplikací, kterou mám taky v prémiové verzi. samotnému mi vyhovují asi upřímně jiné weby, které fungují jako schromažďovatele novinek, jako třeba CryptoPenek, a potom si pravdivost konkrétních novinek ověřím sám. Přesto ale na rychlé prolítnutí právě novinek v dobu, kdy si chci přečíst jenom ty největší a nejdůležitější zprávy pro celý trh, občas Daniel zapnu. Super funkcí je pak i výběr článků podle jejich čtenosti. Co jsem pak četl, tak uživatelé oceňují právě spolehlivost novinek a sám jsem zde taky na žádné fake news nenarazil. Na Danielu si pak kontroluji zmíněný market sentiment, ale spíše jen tak jako ujištění vlastního názoru, dat trading view a podobných. Sentiment konkrétních kryptoměn zde podle mě není úplně ideální, ale jako takový odrazový můstek poslouží stejně. Co se mi naopak líbí, jsou trendy v oblastech vyhledávání klíčových slov, kde zde najdete žebříček těch nejvyhledávanějších, které souvisí s kryptoměnami a investováním. Zajímavostí je, že v dobu, co tohle video nahrávám, tak první tři příčky drží různá variace slova bullish, tedy označení pro bíčí rostoucí trh. Stejně tak je zajímavé sledovat, jaké kryptoměny jsou v současnosti zrovna nejvyhledávanější v porovnání s ostatními. Jestli pak pro vzdělávací účely využívat Daniel, Siri nebo sám Google, je otázkou jen samotných preferencí osobních. A protože tady Daniel funguje určitě parádně. Jejich aplikace pak ale není určitě jediným způsobem využití Danielu. A v současnosti chtějí svou AI propojovat se samotnými kryptoburzami, které ji tak budou využívat ke zlepšení svých služeb a k poskytnutí spolehlivých informací svým uživatelům. Právě tohle tak je taky jedním ze současných největších v právě záměru Danílu, protože se na to velice soustředí a oznámeny byly už první burzy, které jejich APIs využívají. To jinak bude pro dnešek všechno, ale ještě tedy co tě čeká dalšího. V nejbližších dnech na Facebooku Crypto Kingdom vyhlásíme soutěž o právě premium členství, v Daniel aplikaci. Díky tomu se ti v této aplikaci otevře právě několik z těchto sofistikovanějších funkcí, které vidíš na videu a o kterých jsem dneska mluvil. Ještě v tomto týdnu pak vydáme i rozbor Danielu v textové podobě, kde se více zaměříme na technologii, budoucnost projektu i jejich samotnou Daniel kryptoměnu, se zkratkou DAN. Prozatím ti děkuji za pozornost a kdybys měl nějaké dotazy, určitě se doptej v komentářích. Ahoj. Máš své těžební stroje stále vypnuté? Přesuně k nám do haly pod zprávu našich odborníků a využij naše unikátní mining know-how. Aktuálně klientům generujeme 2 až 6 čistého zisku měsíčně. Nemáš ještě vlastní hardware? Nevadí. Máme přístup k nejlevnějšímu hardwareu, který ti rádi zařídíme. Tak nečekej a zapoj se, dokud jsou ceny hardwareu na minimech a na Bitcoinu se nám otáčí trend.